Takže tyhle tři obálky. No, Jonda mi to tady tak krásně všechno rozházel a pouklizel, takže teď si to můžeme udělat takový fajný. Fajný binču. Pořádnou podzimní výbavu, takže jsme se rozhodli, že vám se píchli, že? Takže jsme se rozhodli, že vám nějaké podzimní kousky Jonáškové předvedeme a ukážeme, protože se nám to teďkom tady takhle nakupilo. Já jsem si to teďkom tady takhle pěkně nachystala, já nevím, jestli Jonášek mi dovolí to dělat. Jestli Jonášek mi dovolí, au! To předvez ty věci. Že on je trošku rozjetý, už je taky asi kolem 7 hodiny, nebo ani nevím, kolik je. Takže to je vždycky taková jeho chvilka, že on před spáním se musí úplně do mrtě prostě do úplně unavit a pak jde spát. Jondo, budeme ukázat fanouškům tady ty věci krásné, co si dostal. Všichni, co jsme koupili, co si dostal od babiček. Co? Jo? Tak pojď. Tak čím začneme? Takže nepostradatelnou věcí pro podzimní a zimní období je samozřejmě župan. Takže jsme pořídili tady tenhle, který je zrovna z Lidlu, takže jsme pořídili tady krásný hvězdičkový župánek, který mě Jonda úplně roztomilý, ale jak si asi... Teďka si ho nebude chtít odlíknout. Dneska jsem jela ráno do Lidlu, že mu koupím, protože tam měli super kombinézy. Akorát, že už bylo samozřejmě všechno vyprodané, protože lidi tam asi od 7 stali řadu, nebo já nevím, prostě už bylo všechno vyprodané. Takže jsme koupili aspoň takovouhle mikinu, flisovou, fajnou. Jsme ji teda dneska měli na sobě a je fajná, protože se dá zapnout fajně ke krku. Takže takováhle mikča, že? Teploučka flisová. Tak, potom jsme tam pořídili štramplíky, takové fajné proti skluzovky. To je všecko tady tohle, to je všecko z Lidlu. No a teď se dívám ty brďo, že si ho to dokonce bude tlačit tady. Jondo tady dělá kaskadera. Jondo, co to je? Štrample. Štrample. Pojďme na štrample. Takže jedny jsou takové, druhé jsou takové. A tam se domů, že doufám, že to nebude mít mála v pase, ale tak snad ne. No, potom jsme koupili na zimu takovéhle roláčky. Taky z Lidlu. Jeden je takový pruhovaný, druhý je takový modrý. Takže to bude mít potom všechno hezky na zimu. A moje teplíčko. Teplíčko! No, tak. Potom jsme dneska vyfasovali, byli jsme u mamky, že? U mojí mamky. Takže dostal takovouhle krásnou Disney mikinu s Mickey Mouseama. To je pěkná, že? Chceš si oblíknout? Oblíknout. Chceš si oblíknout? No. Tak. No ty jsi fešák. Tobě to sluší. Počkej. Ty se budeš tady podívat, že? Takže další kousek, co koupila zase babička, dneska jsme si přivezli, tak je takováhle fajná frajerská bunda. Ta je taky z Lidlu, myslím. Jo, to už bude mít... To už bude mít možná dobrou asi i na příští rok, na jaro, protože už je trošku větší, tak uvidíme. Joni, co to je? Bunda, že? Bunda. Teďkom tady má už, to jsem kupovala na podzim, ale už nosil v létě takovéhle fajné rifle. Ty jsou z Pepka. To takové, vypadají strašně dobře, když je má oblečená, jsou takové fajně jemňoučky, takže o
ho nestahujou a vlezou se mu potufaně i štramplíky, takže to bude potom na podzim taky nosit. Potom tady mám zase z Teska, z FNFka, takové fajné vyteplené tepláčky. Auto. S kožíškem na podzim, že? Je tam auto, Joni? To nejde sundat, to tam je přišité. Víš? Tak. Tak, potom dostal od babičky ještě takové fajné vyteplené tepláčky. Ty jsou taky z Lidlu, k tomu byly, myslím. K tomu bylo tričko, já už jsem to teda vybrala, je to, ještě to není vyžehlené. Tady tyhle dvě trička k tomu byly. Tak, potom dostala ještě další tričko, takové šedé, to je taky z Pepka. Jonda má teď velikost, no už tu 92, asi 86 až 92. Tak, potom takovou Mikču. Ta je taky z Pepka, taky už je taková fajně zateplená. Jonaško, to nejde sundat. To nejde sundat, to je přišité, nejde. Nejde. Tak. Potom jsme pořídili teda na podzim ještě bodička. Jsou taky z Teska. Oni mu hrozně z Teska, ty bodička sedí, jiné mi neseděly třeba z jiných obchodů, protože byly široké a krátké. A tady tyhle ty jsou takové fajně uzonké a i ke krku fajně sedí a jsou takové fajně dlouhé, takže bodička z Teska jsme měli úplně nejradši. Tady tohle to bylo všecko v sadě. Jo, promiň. A dneska jsme ještě od mamky dostali. Jo, udělali pořádek, jasně, mamka to uklidí všechno. Což taky máme z Teska, už to jsou, tyjo, ty jsou velké teda. To je tak na mě, tyjo. To jsou zase overálky na spaní. Ty jsou taky fajné, protože jsou protispůzové, no a to už jsou 18 až 24 měsíců, takže to už je rok a půl až dva roky, no. Takže jo, no, ale já myslím, že on do toho jako nebude mít problém dorůst. Takže to byly dva, ale ještě někde byly, jo, tady ještě jsou. Tři tam byly? Takže tyhle tři obrátky. No, Jonda mi to tady tak krásně všechno rozházel a houklizel, takže teďka si to můžeme udělat takový fajný binču. Takže to bude pro dnešek všechno. Já budu ráda, když mi napíšete pod video nějaké komentáře, jak se vám video líbilo. A jak se vám byly věci pro Jonáška, protože to byl takové první video, co jsem takhle natočila, takže doufám, že mi dáte lajky, dáte nám odběr a já se na vás budu těšit u příštího videa. Čaute!